na ty dva sympatické chlapíky. Nebýt toho, že samozřejmě Radka Kašpárka známe, víme, co je zač, víme, že je to prostě porodce Masterchefa, že je to kuchař par excellence, tak bych ale jako třeba váhal, potetovaný, který je, no, i když koukám na Dana Vencla, pořadatele akce, o které se budeme povídat, ten nos, tam je to jasný. Dobré ráno, pánové, sportu zdar. Krásné, dobré ráno. Takže v Poděbradech brzy bude box pod širým nebem. Ano. Už je to šestý ročník. Šestý, ano. Pojďme tu akci trošku představit. Na tričku napsaný. Vidíme mám pohár přímo starosti. Ano, přesně. Širé nebe, proč Poděbrady a tak dále. Tak v roce 2003 jsem se přistěhoval do Poděbrady, jsem tam založil oddíl. V té době tam jsme. Jsme jeden z největších oddílů vůbec v republice, máme 126 oficiálně členů. Děláme 4 akce ročně, zimní, gala večer, box na plovoucím pontonu, děláme sportovní den, velký pro 500 dětí a poslední je právě ten letní box, jmenuje se to Pohár starosty. Hlavní zápas je samozřejmě o Pohár starosty, velký, který předává přímo starosta Poděbrad. A každý rok podporujeme nějakou charitu. Teď jsme vybrali sbírku 100 kroků zpátky do života. Je to sbírka na vozíčkáře, který zraněním zraněním nebo prostě nějakou nemocí skončili na vozíčku a peer mentoři, který jsou vlastně placení z těch peněz, tak jim pomáhají zpátky do toho života. A proč na náměstí? Když dáte box do uzavřené místnosti nebo do nějaký haly, tak tam přijdou jenom lidi, kteří mají zájem o ten box. To je pravda. Kdežto my to děláme na náměstí, kde je hlavní silnice a vlastně přijde se podívat každý. Někdy jsou rozporuplné trošku názory na ten box, ale stejně tam ty lidi jsou a koukají a třeba zjistí, že to není tak hrozný. On vlastně všechno gymnastika. Ano. Ale hlavně všechno řekl, teď už se na něco ptát, já jsem to měl jako další otázku, tu charitu a tak dále. To se musím ptát Radka, no. Co má s tím společného? Jestli boxuje, nebo jestli tam bude dělat párky v rohlíku, nebo já nevím. To nemůže stíhat už. Jsem vlastně v té covidové době, kdy restaurace byly zavřené, tak Dana znám, tak jsem začal vlastně lehce s ním trénovat. Kondičně boxovat. Tak jako? Jenom tak kondičně, zatím jsme se, zatím nebyl čas se pustit do něčeho většího. Jste se neporval. Ale mám v plánu, že až dotočíme, teďkom vlastně koncem září pořad, na kterým pracujeme, Souboj na talíři, tak Dan si mě jako striktně vezme pod své křídla a začneme spolu pořádně bušit. Ano, proč jsem vlastně kývil na tu akci, která se bude konat v neděli v Poděbradech, tak je to jenom z toho důvodu, že je to vlastně charita a já strašně rád dělám tyhle ty akce a když můžu, jak se říká, tak rád pomůžu a vlastně takovou tou malou drobností přispěju do celé té akce a jsem rád, že tam budu moct někomu podepsat vlastně můj originál kuchařský rondon. Tenhle ten přímo co tady leží. Přesně tenhle ten, já ho můžu ukázat. Ano, je používaný. Je lehce používaný. To je dobře, ale no, přesně, to má větší. Já jsem dneska ráno právě koukal do skříně, jestli mám vzít Fungl nový. Ne. Ale je používaný, ale je vypraný. No jasně. Škoda, myslím si, že faninky by měly radost i za ten nevypraný. A to bude vlastně principem dražby, říkám to správně. Ano, principem dražby bude Radkův rondon a míč, fotbalový míč Antonína Panenky. Oba budou osobně podepisovat vlastně ten rondon a ten míč budou přímo na místě, aby to mělo nějakou váhu. A ty dražitelé, kteří zvítězí, tak k tomu rondonu dostanou takovou maketu kamionu na dálkový ovládání Getbruderweiss. A k tomu ještě víkend v penzionu Matula v Horní Rokytnici, což si myslím, že je super. Jako. A stejně tak k tomu míči bude i ten kamion. Jasně. Je pecka, že to tam přímo Radek a přímo pan Panenka podepíšou, že mám radost, že jsem je oba získal na svoji stranu a že přijedou. Mm-hmm. Mimochodem, tam se bude boxovat, bude takzvaný olympijský box. Ano, ano. V čem se liší od takového toho profi, toho vždycky? Pro mě jenom oproti Rokymu. Pro mě je Rokym. Dobře, olympijský box ano. A Rokym. Tak, děkuju. Tak olympijský box se dřív rozděloval tím, že v olympijském boxu byly helmy a v profi ne, stejně tak tílko a v profi bez tílka. Teď už ten olympijský box je taky bez helem. A vlastně jediný rozlišení je v tom, že olympijský boxer má tílko na sobě, není do půl těla, je vždycky v barvě rohu, to znamená červený a modrý roh. Může si vybrat.
No, jako nějakým losem asi jo, dá se to asi určitě udělat. A vlastně rozdíl je v kolech. Olympijský boxeři boxují 3 kola po 3 minutách, kdežto profi boxeři začínají 4 kola po 3 minutách až do 12, 10, 12 světový evropský titul. A my jsme vlastně udělali to, aby jsme stihli víc zápasů. Takže hlavní zápas bude 3x3, ale ostatní budou 3x2. Zápasů bude 20. A kdo zápasů, bude boxovat? Zápasů bude 20, ano. A je to udělané tak, že jako každý rok, že vyberu ty, kteří to zaslouží od nás z klubu, z Boxing Poděbrady. A proti ním jde vlastně celý zbytek jako republiky. Zbytek světa. Ano, zbytek světa. Přesně, to by mělo být 12 zápasů a 8 zápasů bude takzvaná manažerská extraliga boxu. A to bych zmínil, to je liga, kdy vlastně v normálním amatérském nebo olympijském boxu můžete do 40 let boxovat jenom. A pak vznikla manažerská extraliga boxu a to je pro lidi, kteří to mají jako koníček a jenom na nějaký zdravotní povolení od lékaře můžou se účastnit, mají helmy s lícnicema, míči, rukavice. Prostě. Jsou to manažeři, dneska už tam jako leze každej. No, Radek se bude intenzivně připravovat. Manažer, vlastně. Přesně. A je to super, že vlastně mají možnost ty zájemci v box nebo ty lidi, kteří kondičně boxují, tak si to zkusit a vlastně jet v této lize, což je pecka nápad. Jako. Já si myslím i, že jste říkali v podstatě, že někomu to nelahodí oku, že se boxuje na náměstí, a na druhou stranu, když někdo právě na ten box nejde, protože ho primárně nezajímá, tam mu může přijít na chuť třeba. Ano, začne ano. Jen tak pro kondičku třeba boxovat, vy tady. No, co tebe na tom baví? Proč box zrovna tě zaujal? Tak já jsem byl vlastně v dětství nějaký takový typ, který... Rváč. Ne rváč, ale měl jsem rád sport a vlastně hrával jsem závodně fotbal a bylo období, kdy mě rodiče chtěli přihlásit do juda, kdy jsem jako, nevím, jestli rodiče mě chtěli přihlásit, ale já jsem na tom, bylo období, kdy jsem jako na tom trval, nakonec to sešlo. A v současné době ten box beru tak, že člověk se vlastně může totálně zničit a strašně mi to pomáhá, že člověk vyplaví ty endorfiny a cítím se líp, neberu ten box vyloženě jako, že bych chtěl někomu na ulici naložit, ale je to vlastně taková dobrá věc, jak pro tělo, jak fyzicky, tak i psychicky, takže proto jsem si zvolil box a proto si mě vybral Dan. A to se taky hodí na souboj na talíři, který dnes taky probereme, Masterchefa s tebou za hodinku. No a v neděli v Poděbradech. Pohár starosti, držíme palce. Si to prohlídneme. Živá reklama. Jo, 5. září, náměstí Jiřího. Ano, přesně tak.